opravdu neskutečně už zkušený hráč, na druhou stranu už dlouho hraje velmi dobře a myslím si, že to bude velký faktor v této sérii, takže se těším i na jeho výkon. Čtvrtfinálová série playoff mezi Bexou a Slunetou byla otevřená a to neúspěšnou střelou Krise Martina. Ale můžeme tady vidět styl Ústí. Chris Martin 1-4 zakončí, ani nepočká na spoluhráče. Ještě se sluší připomenout vzájemné zápasy v dlouhodobé části. Teď ale zaznamenáme úvodní trojku, kterou trefil Mateo Čovák. Bexa vyhrála 3 ze 4 vzájemných zápasů v základní a nastavové části, ale samozřejmě to je všechno smazáno. Začíná se od nuly. Přesně tak a obzvlášť, chtělo by se říct, američtí hráči na tohle vůbec nekoukají. Začíná playoff a pro ně je to ještě daleko, daleko extrémnější a vyhecovanější. Už padá Slunetě čas, 2 sekundy zbývaly na zakončení, ale Delvon Johnson to zvládl. A dobrou práci odvedl i Tony Hicks. David Pekárek si vzal střelu, kterou proměňuje s vysokou úspěšností, by to teď neplatilo. Dostal se do té pozice velmi dobře a myslím si, že dobře zvolená střela. Tohle určitě bude varianta, kterou budeme vidět velmi často. Ladislav Pecka ale přišel o míč, dobře vypomáhal David Pekárek. Je potřeba opravdu tady při té obraně vnímat tu velmi silnou levou ruku Ládi Pecky a snažit se ho trošku víc tlačit do té pravé strany, ale bude to mít Mateo Čolak nebo David Pekárek, podle toho, kdo na něm bude, tak to bude mít velmi těžké. Před malou chvílí skóroval nájezdem Tomáš Vyhodal, mluvil jsem o tom v zápasovém studiu. Slunetá je nejoblíbenějším týmem Tomáše Vyhodala v letošní sezóně. Nejvíce se prosazuje, průměr má rovných 16 bodů na zápas. Uvidíme, jak se mu bude dařit dnes. Tony Hicks to zkoušel z dálky. V tom zápase, který Sluneta v Pardubicích vyhrála o 2 body v základní části, trefil 3 trojky. Na druhé straně trefuje trojku s faulem David Pekárek. Já když jsem koukal při rozvičení, tak přesně ze stejného místa krásnou střelou dával taky a teď ta střela vypadala úplně stejně. A noha, myslím si, šla pod nohy Davida Pekárka, takže faul ano. Důležité, že se Bexa trefila z dálky, protože pak se otevírá ten vnitřní prostor a obránci Ústí musí na to reagovat. Peky navíc proměnil i bonusovou 6, takže přesně po 2 minutách jsme v ceru 9-2. Spencer Schweitzer se uvolňoval kolem clon a uvolnil se a trefil svou první trojku. Tohle je akce, kterou Ústí hraje pravidelně. Myslím si, že to byla chyba v obraně, které by se Bexa neměla dopouštět. Před 5 lety, když jsme hráli tu zmiňovanou čtvrtfinálovou sérii se Slunetou, Spencer Schweitzer měl za sebou první sezónu v kooperativě NBL. A v té 7-zápasové sérii, teď ale zaznamenáme další 2 body Tomáše Vyhodala, v té 7-zápasové sérii měl Spencer Schweitzer průměr 6 bodů na zápas, ale po 5 letech je z něj hvězda kooperativě NBL a v dlouhodobé části letošní sezóny měl průměr 3-násobný, rovných 18 bodů. Ukazuje se, proč si ho Sluneta tak dlouho nechala, zahraničního hráče, který je tady 5 nebo 6 let, opravdu podává obzvlášť letošní sezóně skvělé výkony a myslím si, že velmi nebezpečný hráč z perimetru, ale i velký bojovník. Myslím si, že je to jeden ze základních stavebních kamenů té nové dynastie Ústí. Chris Martin skóroval, přitáhl svůj tým na rozdíl 4 bodů. Tomáš Vyhodal nahazuje na Kamila Šerlíka, tohle byl highlight. No ale na druhé straně neméně efektně zakončil Tony Hicks. Teď to vypadalo na nějakou nekomunikaci v obraně, respektive asi Kamil předpokládal jiné řešení. Věřme, že budeme předpokládat co nejméně. 5 sekund máme na zakončení, David Pekárek to věděl a došel až do koše. Výborně, je důležité, že se David chytil hned od začátku. Ale jednu věc, kterou bych chtěl říct, je to vidět hned od začátku, kdy Bexa na to musí dávat pozor. Prostě jeden na jednoho hráči už jsou nesmírně silní a je potřeba tam být v té výpomoci trošku víc. Toto ale děje se často to samé, co jsi zmiňoval u první akce ústeckého týmu hned po rozkoku. Teď znovu střela z dálky Ladislava Pecky.
A v momentě střely všichni čtyři spoluhráči couvají na obranou polovinu hřiště. Není tam aktivita na útočném doskoku. Spencer Svejcar to vzal na sebe a trefuje koš faulem. Ale zase je vidět, že hráči Ústí na nic nečekají. Střela zase hraje jeden na jednoho. 3 metry od koše zastaví střela. Fauloval David Pekárek, Jan Čotnar poslal do hry Dominika Hanzla a Johana Hejblíka a přidání také k týmu Bexy. DeMarco Dickerson jde na palubovku ke své premiéře v play-off v dresu Bexy. Na stavbě stihl odehrát 2 zápasy. Doslova zazářil proti Nymburku, kterému nasypal 28 bodů. Play-off je ale něco jiného. To staré omílané kliše říká, že play-off je nová soutěž. Uvidíme, jak se DeMarcovi povede ve čtvrtfinále play-off. Doufejme, že bude správně nažhaven, že nebude přemotivován a ukáže, co v něm je, protože bohužel jsem neměl příležitost vidět zápas s Nymburkem, ale slyšel jsem samou chválu, že hráči Nymburka nemohli DeMarca zastavit a že to byl jeho koncert. Teď Ústečí nedokázali zastavit hru 1-1 Kamila Švrdlíka a na druhé straně jsme pro změnu my nedokázali zastavit najíždějícího Tonyho Hicse, který půjde střílet trestné hody po Nýlově faulu. Ale Rendo, kolikátý už je to útok, kdy Ústí si ani neposune míč v útoku. Driblující hráč hraje 1-1 a v 5., 6. vteřině zakončuje. No, Bexa musí být v tomhle trošičku víc na špičkách. Musí ti obranní hráči tam být víc v bedně, aby vůbec toho útočícího hráče nenapadlo do té bedny takhle najet. Řekl bych ano, hrát spolu, protože Tony Hickstek viděl prostor a nebyl pro něj problém v té přechodové fázi okamžitě atakovat koš. Dino Repeša znovu sáhl do sestavy a poslal do hry nejen Jana Štěrbu, ale také Petra Šafarčíka. 17. února naposledy odehrál Petr Šafarčík zápas kooperativa NBL. Záhy se v národním týmu zranil a vypadalo to, že minimálně až do datumu, který se kryje v finálovou sérii, podle těch úvodních prognóz nebude hrát. Ale nebudu tady ani říkat, co všechno Pese dělal pro to, aby dokázal naskočit a nakonec měl víru a povedlo se. Samozřejmě ta absence má za sebou jen několik málo tréninků. Ty týmové se dají skutečně počítat na prstech jedné ruky. Z hlediska nasazení obrany to asi problém nebude, ale herní rytmus, to je něco jiného, uvidíme. Jednoznačně máš pravdu. Je možná dobře, že to zranění bylo v oblasti ruky, kdy Peca mohl trénovat nohy, protože z toho nevyšel. Ty ruce, to si myslím, že je trošičku menší problém, než kdyby byl zraněn v dolní části těla. A je to vidět, hned první jeho akce a nájezd do koše, vůbec se toho nebojí. To je dobře. Hned si Petr Šafarčík vyzkouší trestné hody. Osobní chybu se vypustil Dominik Heinzel. Přišel Petra Šafarčíka, který si následně pomohl taktickým faulem. Ale zase dobrý, teď to byl dobrý faul, ale hráči Ústí jsou hned připraveni najíždět, jakmile překonají svého obránce. Zase vyšel Hicks hned do koše. Jan Škerba přebral Spencera Svejcara, který má dost času, ale ještě posunul míč na druhou stranu kurtu. Ani tahle trojka hostům nepadla. DeMarco Dickerson vůbec poprvé u míče. On nejenže nastřílel 28 bodů, ale měl v zápase s Nymburkem tuším i 5 asistencí a byly to asistence naprosto famózní. Teď ale trochu méně organizovaný útok a Mateo Čolák bude muset zakončovat. A poradil si výstavně. Druhá trojka Matea Čoláka. Tohle jsou věci, které hráčům dodají velké sebevědomí, takže doufejme, že to bude i nadále vycházet. Zvláště u Matea Čolaka, který neměl až tak vydařenou nastavovou část. DeMarco Dickerson se dopustil osobní chyby, pojďme se podívat. No ale DeMarco Dickerson stál nohou na palubovce a přes nohu přepadl útočící hráč.
Tím neříkám, že se nejedná o faul, ale také, jak se dožadoval Tomáš Hrubý, rozhodně bych v tom neviděl žádný úmysl. Ne, to v žádném případě. Opět Spencer Švejcar, dobrá střela, catch and shoot hned po vyhození z autu. Opravdu hráči Ústí si ten útok vůbec nekomplikují. Johan Hajblík se dopustil své první osobní chyby. Ještě se vrátím ke Spencer Švejcarovi. Proti nám v letošní sezóně ve 4 zápasech 11,8 bodů. V těch 4 zápasech trefil pouze 6 trojek. Pouze samozřejmě na poměry Spencera Švejcara, ale teď za 6 minut už na 8 bodech. Ladislav Pecka přebral Demarka Dickersona, který si vytvořil pozici, ale trefil jen do zadní obroučky. Ani Jan Škerba, ani Matěj Burda, který přišel na hřiště, nedoskočili. Teď jsme se zvládli vrátit do obrany včas. No a tohle byla nádhera v podání Spencera Švejcara a zakončujícího Ladislava Pecky. Viděl Láďu Pecku pod koštěm úplně volného a ještě změnil to rozhodnutí vystřelit. Skvělá asistence. Důležité pro hosty bylo, že Ladislav Pecka nebyl tím rozhodnutím překvapen. Ano, někdy se stane, že útočící hráč už je pod košem připraven na doskok. A Petr Šafarčík minul a další velmi snadné body Ladislava Pecky, které Jan Čotnar slavil zatnutou pěstí a naopak nespokojený Dino Repeša bere vůbec první timeout v první čtvrtině. Minišní úra 0-6, díky které se Sluneta přitáhla na rozdíl jediného bodu. Zamyste výš. Basketbalu i v životě. Kooperativa. Generální partner Národní basketbalové ligy. Odvaha začít a síla vytrvat. To je cesta k mistrovství. Rubena. Mistři ve svém oboru již od roku 1908. Když jsme hovořili o té čtvrtfinálové sérii mezi Bexou a Slunetou před 5 lety a o dvou hráčích na každé straně, kteří absolvovali, tak Kamil Švrdlík té sérii měl průměry téměř 13 bodů a 7 doskoků. Josef Potoček nehrál až tolik minut, přesto skóroval 4,5 bodu na zápas. Na druhé straně Spencer Švejcar, už jsem říkal, 6 bodů, explodoval v zápase číslo 4, 11 body, ale jinak většinou mezi 3, 5 body. No a Ladislav Pecka, ten nás trápil, 15 bodů, více než 15 bodů a 8 doskoků. V každém zápase nastřílil dvouciferný počet bodů, takže ten má dobré vzpomínky na tuhle sérii. Láďa Pecka to prokazuje i teď, on je opravdu velký bojovník, hráč, který hraje a vydrží hrát 30 minut ve velkém tempu, myslím si, že od té doby ještě trošku dozrál, takže i v téhle sérii bude velkým faktorem. Matěj Burda si zavolal Jana Škerbu na clonu, ale žádnou velkou výhodu jsme z toho nevytěžili. A už opět pouze 4 sekundy na střelu. Nakonec to bude znovu Petr Šafarčík. A nemáme ani útočný doskok. U míče byl nejrychlej Martin Nábělek. Je ten útok teď takový kostrbatý. Myslím si, že kluci, než si řekli, co vlastně budou hrát, tak uplynulo nějakých 10 vteřin. Ale bylo to po oddechovém čase. A to byl Mejší Daily, který je tedy zpět na palubovce, také po oddechovém čase. Je to hráč, který pro Slunetu bude určitě do té úzké rotace velmi významný. Nevědělo se, jestli nastoupí, byl dlouho zraněný, ale zdá se, že je v pořádku. Matěj Burda proti Martinu Nábělkovi vytvořil si pozici za pomoci Slony Jana Škerby, ale ani on netrefil z dálky. Otevřená pozice, kterou Mejší Daily neproměnil. Matěj Burda udržel Nábělka na zádech. Mateo Čolák byl v dobré pozici pod košem, ale vypadalo to na blok. Johan Hajblík. Po někoho hluchá pasáž ze strany Bexy, kdy no, teď navíc tři rozehrávači přišli o míč, aniž to byl nějaký zvýšený obranný tlak Slunety, možná i trochu nervozity. Myslím, že by měl teďka buď Matěj Burda nebo Peca vzít
tu zodpovědnost do svých rukou ve smyslu, že zorganizuje nějaký útok a bude jednoznačně řečeno, co se bude hrát, tak aby všichni na palubovce byli na stejné lodi. Krásná přihrávka. Snadná práce pro Johnsona. Vedli jsme na konci 6. minuty 21-14 a o 3 minuty později je to 21-24. Sami si spočítáte, že Šnuda Slunety v tuto chvíli je 10-0. A změnil to až DeMarco Dickerson. Ale Daly celou dobu k němu něco mluví. Myslím si, že to bude hezký matchup tady v obraně, protože Daly má opravdu dlouhé ruce a DeMarco to nebude mít vůbec jednoduché. Na koncovku první čtvrtiny se vrátil do hry Tomáš Vyhoral. Sluneta má ještě jeden faul k dobru. Uvidíme, zda je využije. Možná by v tuto chvíli bylo dobré využít fyzickou převahu Dia proti Nábělkovi. Nakonec střílel DeMarco Dickerson, ale bohužel nepřesně. Ani Sluneta ještě nemůže držet míč úplně až do konce první čtvrtiny, ale limit na útok se nekryje s koncem této částky hry pouze o nějaké 3 sekundy. Tak jak velí taktika, dlouhý útok Slunety, který zakončí zřejmě Ladislav Pecka a zakončí ho úspěšně. Tomáš Vyhoral to ještě zvládne z půlky hřiště, ale bohužel příliš krátký pokus, takže po těch nadějných 6 minutách, kdy jsme vedli až o 7 bodů, nakonec skončí první čtvrtinu v výrazně lepším rozpoložení Sluneta, která vede 26-23. Nick Neal, Tomáš Vyhoral na rozehrávce, dále DeMarco Dickerson, Jan Škerba, Kamil Švrdlík, to je naše pětice. Tu Ústeckou tvoří Martin Nábělek, Tony Hicks, Ladislav Pecka, Delvon Johnson a také je tam s číslem 1 Chris Martin. Delvon Johnson fauloval dnes poprvé. Žádný hráč zatím nemá na kontě více než jednu osobní chybu. Druhá úspěšná střela DeMarca Dickersona. Delvon Johnson si znovu dělá pozici pod košem, ale Chris Martin se rozhodl vzít to na sebe. Tomáš Vyhoral nakonec nevybojoval míč s Martinem Nábělkem, situace rozkoku a pokračovat bude Sluneta. Zatím se Ústí nedaří úplně proměňovat ty trojkové pokusy, ale myslím si, že to bude mít Bexa těžší, jakmile jim tam něco spadne. Martin Nábělek neuspěl a Tomáš Vyhoral zvládl situaci u koncové čáry. Doufnu si říct, kdyby to bylo na druhé straně, tak už Sluneta dávno zakončila. Ten útok musí být asi trošku přímočařejší. První faul Tomáše Vyhorala, předtím to bylo velmi rychlé zakončení Nicka Neala, tak trochu v ústeckém stylu. Ano, ale Rick už to měl rozjeté, už hned zakončit, trošku zaváhal, pak z toho byla střela, ale dobře, tohle není špatně. Rozhodčí vypadá to ještě, jdou zkontrolovat intenzitu Vyhoralova faulu. Nic jiného mě nenapadá, co by mohli v tuto chvíli řešit. Tohle je velmi složité, protože samozřejmě, že Tomáš Vyhoral chce faulovat, ale musí najít tu správnou míru. Někdy rozhodčí tomu nechávají trošku volnější průběh, takže ten faul musí být horší. Potom je hodnocen jako nesportovní. Je to opravdu tady se mi nezdálo, že by se jednalo o nějaký extra úmysl nebo nějakou extra intenzitu. Pokud by to rozhodčí měli posoudit jako úmyslný faul, nevím, tady to hodnocení, řekl bych, že ponechají standardní faul a bude se hrát dál. Rozhodnutí uvidíme za malou chvíli. No, tak nesportovní chyba Tomáše Vyhorala.
Conny Hicks tedy už je připraven na čáře trestného hodu, může navýšit aktuálně jednobodové vedení Slunety. Úspěšný z 50%. Nesportovní faul zároveň znamená, že Sluneta zůstane u míče. Hosté mají na útok 14 sekund. No teď to byla velmi snadná situace, protože Kamil Švrdlý kontroloval Tonyho Hicksa, ale Delvon Johnson to měl velmi jednoduché. Třeba i Honza Štěrba prostě o tomhle musí vědět. Láďa Pecka je vzadu někde na trojce v rohu. Opět velmi rychle se hosté dostali až pod náš koš. V páté sekundě zakončoval Ladislav Pecka jednou nohou ve vymezeném území. Já myslím, že teďka Beksa má poměrně i kliku, protože Ústí to nepadá z dálky. A my teď máme kliku, že Janu Štěrbovi ano. Tak, ale zatím se Beksa neprosazuje úplně z té bezprostřední blízkosti. Martinu Nábělkovi teď utekl míč za postranní čáru, takže je z toho ztráta číslo 3 pro Slunetu. Střídají oba trenéři, Jan Čotnar posílá do hry Spencera Svejcara a Dino Repeša Davida Pekárka. Jan Čotnar si bere challenge, ale zdálo se mi, že Rikto vypíchl do Nábělka, tento teprve potom od něj to šlo do autu, ale uvidíme. Každopádně ty situace, kterých velmi často byl Delvon Johnson nebo Ladislav Pecka, že nám dankují ve čtvrtfinále playoff zápasy číslo 1, nejsou to jenom body na konto Slunety, ale je to i potřebná dávka sebevědomí pro hosty. A máš naprostou pravdu, tam, jak říkám, je to těžké pro hráče Beksy, protože ubránit obzvlášť Hicksa nebo Martina jeden na jednoho je nesmírně těžké ta výpomoc. Prostě no, původní rozhodnutí rozhodčích, Beksa tady bude útočit. Nicméně Jan Čotnar využil této pauzy takovému oddechovému času, svolal si celou svoji pětici k udělení taktických pokynů. Tomáš Vyhrál teď měl prostor a ještě využil ho k přihrávce na Kamila Švrdlíka. Snadné body i na naší straně, jen hošť. Výborně, teď. Konečně to bylo spod koše s jistotou, Kamil se prosadila. Co je pro nás určitě pozitivní, bavíme se o tom, jak Sluneta atakuje úspěšně naši obranu a stalo se tak i teď, kdy fauloval Nick Neal Delvona Johnsona, tak my stále vedeme, byť o jediný bod. Myslím si, že tahle akce je spíš na to, aby Rick Neal přebral rohového hráče Láďu Pecku a zatáhl se tam Honza Štěrba právě z toho rohu minimálně do té linie běhu Johnsona, aby mu zabránil v takhle snadném dostání se pod koš. Tony Hicks se teď protáhl i kolem Kamila Švrdlíka, dostal se za desku, ale všechno za něj vyřešil Ladislav Pecka, který i trochu se štěstím přidává další dva body a už je na osmi. Spolu se Spencerem Svejcarem je nejlepším střelcem Slunety. David Pekárek ze stejného místa jako na začátku zápasu ani teď neuspěl, ale Kamil Švrdlík nám dává druhou šanci. A teď si i sám zakončí a trefuje se za tři body. Kamil, on je výborný střelec z delší vzdálenosti, jenom těch příležitostí nebo těch střel nezvedne tolik, ale ruku v tréninku určitě má dobrou. Říkám to kutej velmi často v našich přenosech poslední roky, i Kamilovi říkám střílej, ale samozřejmě trenéři jsou o toho, aby volili střelce. Spencer Svejcar se trefuje i přes Jana Štěrbu. Co vyčíst ten u Štěrbovi? Teď tam byl výborně, byla to těžká střela. No a tak jak Martin Nábělek ztratil míč před malou chvíli, tak teď jsme to vrátili, protože míč utekl za postranní čáru Niko Nýlovi. Na palubovku se vrací Johana Hyblík.
Opět další souboj Spencera Svejcara a Jana Štěrby. A Jan Štěrba tady dokazuje, ano, jak dobrým je obráncem, i když přebere nižšího, rychlejšího hráče. Teď dostal Spencer Svejcara do úzkých a to byl základ toho, že jsme získali míč. Obrana a výborně Honza Štěrba agresivně. Příliš krátký pokus a ani David Pekárek navzdory velké snaze nezískal míč. Teď Peky uklidňuje na Štěrbu, že to byla až příliš rychlá střela. Nepřipravená na pozice. Na druhou stranu předtím trojka, teďka výborná obrana, tak vzal to na sebe. Mateo Čolak, který už nestrefil dvě trojky, nahradil Jana Štěrbu. Jak to vizuálně vypadalo v prvních pěti minutách, že Bexa má jasně navrch, teď to vypadá, že Ústí je ve větší pohodě, ale zápas je naprosto vyrovnaný, takže myslím si, že ta série opravdu přinese skvělý basket. Delvon Johnson proti Kamilu Švrdlíkovi. Kamil Švrdlík teď nebude rád, protože svedl velký souboj s Delvonem Johnsonem, donutil ho k těžké střele, ale bohužel ze slabé strany přišel do skok a koš pod koše. Ale pěkná střela, opět volná pozice pro Kamila. Tohle je dobře, že vezme. Na druhou stranu znovu žádná aktivita na útočném doskoku. No a Tony Hicks ukázal, jak je rychlý, protáhl se kolem Nikanila a ve skorování mu nezabránil ani David Pekárek. Sluneta v tuto chvíli vede nejvyšším rozdílem. Přesně v polovině druhé čtvrtiny má k dobru 5 bodů. Dominik Heinzel a Macy Daly jdou do hry v červeno-bílém dresu DeMarco Dickerson. Viděli jste v záběru Nikanila, který střídal. Samozřejmě teď je návratem Petra Šafarčíka, příchodem DeMarca Dickersona, který původně přišel za zraněného Petra Šafarčíka, předpokládala se delší zranění, tak teď Dino Depeša má k dispozici více hráčů, musí hledat to, aby ty vazby na hřišti, aby fungovaly, aby dal dobré role všem hráčům. Máš naprostou pravdu, zase Bexa má teď velmi silný perimetr a bude pro trenéra i v tom množství zápasů playoff velmi těžké ty síly rozložit tak, aby ti hráči byli pořád v nějakém zápasovém tempu. Koš s faulem, který nám teď hodně pomáhá. A to Čolak skutečně přišel na hřiště a hned ukázal pozitivní moment. Fauloval Chris Martin. A to Čolak půjde střílet. Ještě jeden trestný hod. To nebyla jednoduchá pozice mezi dvěma obránci. Vůbec nebyla, dvě vteřiny na zakončení. Muselo se to sehrát velmi rychle a povedlo se to. Mateo Čolak oproti jiným zápasům působí velmi sebevědomně, chce hrát na koš, samozřejmě spadly mu tam střely z dálky, ale to k tomu patří. Ale jednoznačně Bexa musí víc zabrat na obrané polovině. Je to tak, 38 bodů za čtvrtinu a půl, leckde se píše o nejlepší obraně ligy. Samozřejmě čísla zdaleka nejsou všechno. Teď tam byl velký tlak na hráče s míčem, ale na druhou stranu Ústečky se zvládli vrátit. No, DeMarco Dickerson kouzlil. Uvidíme, jestli z toho něco vytěžíme. Tomáš Vyhoral bohužel podklouzl, takže je z toho ztráta. A je potřeba se rychle vrátit. Situace 3-2. Blok! Zisk míče, ale bohužel vypadá to, že přišel faul Kamila Švedlíka. Taková rozháranější pasáž. Tady ještě jednou ten předchozí koš Matea Čolaka. Spencer Svejcár a Ladislav Pecka se vracejí na palubovku. Na druhé straně přichází Petr Šafarčík. Je vidět, že Jan Šotnar má svoji oblíbenou sestavu, respektive, že hraje ve velmi úzké rotaci a snaží se, opravdu je o první důležitý zápas, snaží se to tam udržet velmi intenzivně. Spencer Svejcár je on fire, podívej se, DeMarco Dickerson byl u něj, ale Spencer se ten okamžitě pochytil. Ano, bohužel ano. Měl ruce dole, Spencer Svejcár je ve velké formě a věří si na každou střelu. Když se podíváte na tabuli, tak u Spencera Svejcára svítí číslo 14 a
Není to číslo dresu zatím, to je číslo 20, ale těch 14 bodů v 17. minutě, to je Spencerovo maximum v letošních zápasech proti Bexe. A to jsme teprve v 17. minutě. Za mě, já jsem měl takovýhle zápasy rád. Teď bych viděl Pecu, že by měl sednout na Švejcara a opravdu ho držet, být u něj pořád na centimetr a nenechat ho skórovat, protože si myslím, že by mu to velmi otrávil. Švejcarova bilance v letošních zápasech proti Pardubicím 12, 13, 11 a 11 bodů. Připomínám 6 trojek ze 24 pokusů, to je 25%. No a dnes za čtvrtina a půl už je na 14 bodech. On se chytne lehkou trojkou, kterou se signálu, který zná, na který určitě Bexa byla připravená, ale vyplaval tam úplně volný. Teďka další, už těžší střela, nicméně zase proměnil předtím přes Jana Štěrbu, taky těžká, proměnil. Teď bude ve velké pohodě. Petr Šafarčík brání Tonyho Ixe. Se Spencerem Švejcarem běhá kolem slon DeMarco Dickerson. No ale dobrá Johnstonova střela, úplně volný Spencer Švejcar. Faktem je, že dostat se přes Delvona Johnsona také není jednoduché. Mejši Daly teď unikl Davidovi Pekárkovi v prvním kroku a pak už jsme tenhle požár neuhasili. Respektive uhasili, ale ne dovoleným způsobem. Fauloval Kamil Švedlík, dnes po druhé. Skvělá práce rukou i dynamika Dalyho. Dino Repeša reaguje odechvým časem, není spokojen s průběhem zápasu od nějaké 6. 7. minuty. Za 16 a půl minut jsme inkasovali 1,40 bodů, Sluneta je na útočné polovině v pohodě. Jednoznačně, když máš takhle velký talent útočný, tak je potřeba ho něčím zastavit z té druhé strany a to se zatím neděje. Naopak Bexa se v útoku sama trošku trápí, takže proto ten výsledek. Každý, kdo hraje proti Slunetě, říká, je potřeba zastavit útočný talent z ústeckých hráčů jeden na jedno, ale jedna věc je to říct si o tom z hráči a samozřejmě druhá věc je realizace na hřišti. Z mého pohledu je tam málo výpomoci od ostatních hráčů, je to pořád, ano, bráníme jeden na jednoho, ale mnohdy se to ani nedá ubránit, prostě ten hráč má velký prostor, jsou velmi atletičtí, dynamičtí a jeden na jednoho ubránit hráče na 10 metrech skoro nejde, takže tam musí být daleko víc hráčů Bexy přítomno a rukama, nohama, vším možným ukazovat svoji přítomnost, aby zamezili nájezdu, nebo aspoň té myšlence na ten nájezd. Navíc ještě to doplním čísly. Chris Martin v sezóně úspěšnost stříbrové střelby 43%, Tony Hicks neselých 40%, Mejší Daly 42%, o Spenceru Švejcarovi se nemusíme bavit. To je to, co říkám. Jediný, komu to tam zatím padlo, byl Spencer Švejcar. A to zatím můžeme být rádi, ale asi to tak nezůstane, takže není možné, aby se Ústí dařilo jak z podkoše při nájezdech, tak z dálky, to by Bexa neměla moc šancí. David Pekárek zvládl doskok v souboji s Ladislavem Peckou. Rozdíl ve skore tedy zůstal na 5 bodech po jedné Dalyho proměněné šestce. Skvěle David Pekárek s Pesou, to teď se hráli do otevřené obrany pod košem. To je přihrávka skoro naslepo. Doběhu, fotbalově doběhu, ale vyšlo to skvěle. A Bexa vypadá na zónu. Mateo Čolak se teď pere s Delvonem Johnsonem, nakonec cílí Mejší Daly nedal, ale míč se odrazil hodně daleko a Spencer Švejcar jej získal. No, Tony Hicks se protáhl kolem DeMarca Dickersona. Rozhodčí pod košem nepískal vůbec nic, ale rozhodčí, který stál téměř u půlící čáry, pískal faul a budou se tedy střílet dva trestné hody. Osobní chyby své druhé se dopustil David Pekárek. No, Peky, já tady nevidím téměř nic a to jsme o 5 metrů výš než rozhodčí Blahout, který měl v záběru 4 hráče. No, asi ten pád, bych řekl, že rozhodčí Blahout si řekl, že asi hráč Ústí nespadl jen tak, ale od toho tam byl rozhodčí Nejesklep, který byl od té situace zhruba 2 metry a měl to bez slony jakéhokoliv hráče. Každopádně druhý Pekyho faul a Tony Hicks na čáře trestného hodu.
Je Marko Dickerson přebrán Ladislavem Peckou. To byla těžká Dimarková pozice, Ladislav Pecka ustál tenhle souboj 1-1. Teď ale ztráta na druhé straně, David Pekárek získal míč. Potřebujeme se nakopnout do závěru druhé čtvrtiny. Všimni si jedné věci, všechny akce Bexy jsou, téměř všechny jsou hodně organizované, zatímco akce Slunety jsou fakt živelné, rychle 1-1. Rychlá střela. No a Spencer Svejcár potvrdil pohodu, v jaké se nachází první půli zápasu číslo 1. Dostává se na 17 bodů a Sluneta vede necelé 2 minuty před koncem první půle o 8. Na něm je velmi vidět, že první myšlenka je na střelu. Jakmile tam vidí a byť jen trošku světla, tak hned střílí. Petr Šafarčík to bere na sebe. Bohužel ani teď se neprosadil a musíme se znovu rychle vracet do obrany, ale úplně to nezvládáme, byla to situace 3-2, naštěstí pro nás se píská útočný faul. Johan Heiblík dnes fauloval po druhé, na závěr první půle se vracejí do hry Chris Martin, Tomáš Vyhoral a Josef Potoček. Josef Potoček snad vůbec poprvé na hřišti. Nic výrazného jsme v útoku nevymysleli. Teď dostal míč Jan Štěrba, ale byla tam dobrá výpomoc ze slabé strany a Jan Štěrba se dopustil kroku. Je to tak? Tam přišlo to zatažení pod koš, po kterém my často voláme v těch situacích pod naším košem. No. Navíc Jan Štěrba by tu přihrávku do rohu, odkud ten hráč přišel, měl velmi složitou. Odechový čas bere ústecký kouč Jan Šotnár. 69 sekund před koncem první půle. Jeho tým vede rozdílem 8 bodů. Skončení prvního poločasu vám přineseme rozhovor s jedním z hráčů Bexy a po krátkém reklamním bloku se vrátíme do našeho studia s kolínským trenérem Adamem Konvalinkou. Rozebereme první poločas a také se podíváme na výhled druhé půle. Teď ale máme před sebou ještě minutu a 9 sekund druhé čtvrtiny. Momentum je jednoznačně na straně Slunety, která po 6 minutách ztrácela 7 bodů, ale teď je o 8 vpředu. Spencer Svejcár proměnil 6 ze 7 střel z pole, má trojky 4-5. Vynikající výkon tohoto vlastně nově Čecha, protože Spencer Svejcár nedávno získal české občanství. Josef Potoček nedlouho po svém příchodu čelil Chrisi Martinovi. Pokud bychom trochu rychleji zakončili, můžeme mít ještě 2 útoky za jeden. Já myslím, že Tomáš Vyhoral o tom moc dobře ví. Dobrá pozice pro Mateo Čolaka, kterému to dneska lepí, teď se bohužel netrefil, ale skvěle. Jan Štěrba, ano. Potřebujeme si trochu zvednout sebevědomí. Bohužel, místo vytvoření si dobré střelecké pozice přišla ztráta a tentokrát hosté nevolí žádné rychlé zakončení, naopak vědomi si času, který zbývá do konce první půle, takticky dobře podrželi míč. Ladislav Pecka se prosadil proti Janu Štěrbovi. Máme ještě 5 sekund, ale museli jsme dávat pozor, aby nepřišla ztráta. Petr Šafarčík spoza oblouku bohužel netrefil, takže Sluneta vede po prvním poločase čtvrtfinálového zápasu číslo 1 o 10 bodů. Ještě jednou připomenu, pokud jste přišli o něco později, v 6. minutě byl stav 21-14, ale od té doby za dalších
14 minut jsme skórovali pouhých 18 bodů a vstupní domácí zápas playoff. Ale všechno se samozřejmě může změnit, ztrácíme 10 bodů, před námi je minimálně 20 minut. Pojďme do druhé půle zápasu číslo 1, čtvrtfinále Kooperativa NBL mezi Bexou a Slunetou. Tomáš Vyhodal na Nika Nýla, který se z polorohu trefil pouze do desky. Dokázal ještě získat míč, takže máme 5 sekund na zakončení. No, Nik se proběhl hned na začátek druhé půle a Kamil Švrdlík slavností jemu vlastní donesl míč do obroučky. Výborně, teď Kamil nebyl nikým atakován, dobře zahraný pick and roll a skvělé využití. Výborně, teď Peky odřízl Spencera Svejcara. Organizovanější útok Slunety, ale už hosté budou muset zakončovat. Spencer Svejcar to věděl, podle všeho to stihl a teď samozřejmě Ladislav Pecka měl převahu nad Nikem Nýlem a také ji dokázal využít. Já se obávám, že i Spencer Svejcar tu svoji střelu stihl, takže koš po právu platí. Uvidíme, jestli to bude ztráta míče, rozhodčí jen přerušili hru, zatím neukázali vůbec nic, samozřejmě přímluvy hráčů na obou stranách, kam se 100% jistotou by měl ten, který či druhý tým hrát. A nakonec budou hrát hráči v modrém. Oba týmy ztratili v první půli shodně 6 míčů, to je určitě něco, s čím se dá žít. Samozřejmě otázka je, jaké to jsou ztráty. Tohle je ztráta, z které nemůže rezultovat snadný koš na druhé straně. Poměr bodů z protiútoku v první půli 6-12. Tady je velmi důležité opravdu Slunetu nepustit do rychlého protiútoku. Je to jedna z jejich zbraní a když jim vychází, tak to je 30-40 bodů za zápas klidně a z tohohle pohledu prostě rychlý protiútok je jedna z věcí, kterou Bexa musí zastavit. Rozhodčí ještě zkonzultovali s Dinem Repešou, jestli si chce vzít challenge, ale Dino Repeša ukázal nikoliv. Platí tedy, že hrát bude Sluneta. Sledujeme dnes 101. vzájemný zápas obou týmů v nejvyšší soutěži, zatím ta bilance 61-39 v náš prospěch. Zatím ale Sluneta má nakročeno k jubilejní 40. výhře. No navíc, když budou přibývat útočné doskoky po nepřesných střelách a poté ještě naše fauly, tak to nevěstí nic dobrého. Tomáš Vyhodal fauloval. A musím říct, že kdo hrál tyhle zápasy ví, že je nesmírně těžké chytat takhle rozjeté hráče jeden na jednoho, ale prostě pak se nic jiného nezbývá, opravdu se budeme opakovat. No chtěl jsem říct si snadné body Tonyho Hicksa, ale tohle už je ne chyba, ale hrubka. Tony Hicks nedal, nechali jsme ho velmi snadno doskočit a ještě jsme jej faulovali, takže půjde střílet trestné hody. Je to opravdu bez výpomoci. Navíc koty i koncentrace na tyto tak, situace. Přesně tak, tam musí Bexa, místo aby ukázala, že v šatně to opravdu nebylo jenom domluva, ale že tu intenzitu chtějí zvýšit, tak zatím pořád nic takového nevidíme. Rozdíl narostl už na 12 bodů. Mateo Čolak zastaven naprosto nekompromisně Delvonem Johnsonem, ale Kamil Švrdlík se dokázal dobře zorientovat pod kočem. Ale nájezd Matea byl opravdu naivní, spod dva hráče, Láďa Pecka ho trošku zbrzdil a Jones dílo dokonal krásným blokem. Opět prostor pro Tonyho Hicks. Ale výborně, teď konečně bylo zatažení a je potřeba toho využít, protože... Viděl to Tomáš Vyhodal. Skončil na zemi po faulu Ladislava Pecky. Věřme, že Vyho bude v pořádku. Pustil se mezi dva hráče a Ladislav Pecka se hlásí k osobní chybě. Ladislav Pecka.
4 body a 6 asistencí už má na kontě Tomáš Vyhoral. Fakt je, že po všech těch změnách kádru už se z části zápasu nedostává tak často do zakončení. Teď ale mohl zapsat 7 asistenci, kdyby to Pechy zvedl a trefil. Tak asi to už bylo na střelu, přece jenom pod košem bylo už více hráčů a Pechy neměl vlastně kam najíždět, takže ten faul bylo takové vysvobození. Ale všimni si jedné věci, Nick Neal velmi často dělá pick and roll, takže ke clonu vlastně ani nedojde. Hraje ten pick and roll hodně, teď to bylo líp zahraný, ale hraje ten pick and roll hodně daleko od Kamila. Nick Neal zapisuje teď své první 2 body v dnešním utkání. To ty navážu na tebe, mluvím o tom také poměrně často. Ono leckdy k těm clonám opravdu vůbec nedochází a to není pouze o Nicka Neala. Není to samozřejmě vždycky jen o tom pivotovi, je to o tom, jak si navedeš jako hráč míčem svého hráče. Teď ale zaznamenejme možnost získat snadnější 2 body a Pechy to zvládl. Skvěle. Teď trošku Mateo ten útok zpomalil, ale tady je potřeba Ústí oplácet stejnou mincí, prostě ztráta, bylo to přečíslení 3-2, 2-1 využít. Pojďme se ještě jednou podívat na nájezd Davida Pekárka, který navázal kontakt se Spencerem Švejcarem a poté proměnil, je naším druhým dvouciferným střelcem po Kamilovi Švrdlíkovi. Kamil 13, Pechy 10 bodů v tuto chvíli. Zamyste výš. V basketbalu i v životě. Kooperativa. Generální partner Národní basketbalové ligy. Pardubice. Město v pohybu. Vyšní úra 6-0 zase trochu zvedla náladu zaplněné sportovní hale Dašická, kde dnes poprvé v letošní sezóně diváci i stojí, samozřejmě v hledišti několik volných míst, ať už sektoru hostů nebo místech, kde mají své pozice permanentkáři, ale skutečně za námi desítky lidí i na stání, takže dnes 100% padne hranice 1000 hlav ve sportovní hale Dašická. Jak by také ne? Je to jenom dobře, myslím si, že playoff by určitě mělo být pro diváky velmi atraktivní. Není pochyb o tom, že jiné to nebude ani v Ústí nad Labem při zápasech 3 a 4. Teď velmi dobrá výpomoc, jsem chtěl říct. Ale tohle nemůže být faul, to ten hráč ani neví, že tam ten obránce stojí a ještě technická. Rozhodčí z mého pohledu... Ne, jednoznačně Koty, jak říkáš. Mateo Čolak stojí, Spencer Švejcar vůbec neví. To ten faul na druhé straně, nebo faul, ta pozice na druhé straně, Spencer Švejcar podle mě taky nebyl faul, ale to bylo dvakrát takový faul jako tohle. A ještě z toho je technická chyba. Po chybě rozhodčího ještě potrestají trenéra Bexy. Opět to byl rozhodčí Blahout. Ale mluvíme o tom často, řada rozhodčích české lize si zjednává respekt tím, že prostě rozdává technické chyby na počkání. No, já už jsem to někde zmiňoval, já si pamatuju, když jsem začínal a pískal rozhodčí Zachara, a rozhodčí, který před 3 dny pískal Euroligu 12 000 lidí, a pak jel nás pískat jako USK, mladý tým do Kolína nebo někam, a kdykoliv byl nějaký sporný moment, šel, vysvětlil, hele, já jsem to viděl takhle, možná, že to bylo jinak, příště si na to dám větší pozor. A hráč měl k němu daleko větší respekt. Teď se samozřejmě ten respekt sjednává trošku jinak, ať každý posoudí, co je lepší, ale z mého pohledu jako je to nešťastné, ještě po vlastní chybě, ještě potrestám ten druhý tým víc. Na druhou stranu, myslím, že řada rozhodčích si ty vlastní chyby nepřipouští, takže to možná je trochu omlouva, ale pojďme už se zase věnovat zápasu. V
Tomáš Vyhrál zůstal chvíli sám, ale trojku bohužel netrefil. Výborně David Pekárek zabojoval. Tohle jsou ty malé věci, které je potřeba dělat. No, Tony Hicks nebyl daleko od toho, aby získal míč, ale nepovedlo se to a nájezd se podařil Tomáši Vyhrálovi. No, David Pekárek se skutečně snaží, ale Spencer Švejcar byl volný, nakonec ještě posunul míč na Tonyho Hicks, který netrefil. Nick Neal chtěl využít své rychlosti a tohle asi nebude technický koš. Je otázka, jestli míč byl na obroučce. No, ještě dojde koradě do točí. Já jsem úplně jistý, ale podle mě po odpískání, odehrání míče, ano, to už bylo po odpískání, odehrání míče. Už byla i ruka nahoře. Uvidíme, rozhodčí se poradí. Skutečně došli k závěru, že koš platí. Nick Neal půjde střílet ještě jeden trestný hod. Tomáš Vyhrál přepouští své místo na palubovce Matěj Burdovi. Žádný z hráčů Slunety zatím nemá více než dvě osobní chyby na naší straně. Tři fauly Tomáš Vyhrál. Nick Neal proměnil jednu šestku a vystřídal jej DeMarco Dickerson. 11 minut, střelba z pole 2-6, to je bilance DeMarca Dickersona z první půle. Spencer Švejcar zastaven Davidem Pekárkem. Teď si na něj David počkal, bylo vidět, že už Spencer Švejcar nemá co jiného udělat a David, teď si ho vychutnal. Jan Čotnar vrací na polobovku Ladislava Pecku, hosté mají na dokončení tohoto útoku ještě 8 sekund. Ale viděl jsem teď oba dva, jak Spencer Švejcar, tak David Pekárek se té situaci zasmáli. A David Pekárek uzaduje dál pod naším košem. A nakonec si připsal i doskok. Tak tohle jsou velké obrané okamžiky pro Pekyho. A musím říct, že jeho energie se mi líbí celý zápas, ale zatím je to jeden z mála hráčů, který takovou energii má. DeMarco Dickerson neuspěl. Teď ale dostal protlak Martina Nábělka, který zvládl situaci u půlící čáry a nakonec si vzal trojku. No a Ladislav Pecka byl faulován Matem Čolakem, pro kterého je to druhá osobní chyba. Ale Rendo, musím říct, že DeMarco málem získal míč, ale na můj vkus ležel na té palubovce hrozně dlouho, nechtělo se mu vstávat, trošku jsem si všiml, že v obraně to není z jeho strany úplně 100% nasazení. Sluneta zatím střílí trestné hory s vynikající úspěšností 85%. 12 ze 14, teď už tedy 12 z 15. Johan Hejblík a Jan Škerba se vracejí na palubovku. Skvěle DeMarco Dickerson, ale bohužel Matěj Burda, který teď skončil na zemi, nespracoval míč tak, jak by potřeboval, aby mohli jít hned zakončit a z toho vyplynulo vše další. Ta přihrávka byla trošku níž, než by Matěj potřeboval. Paul byl nešťast přemíry snahy bránícího hráče jít na blok a dopadl na Matěje. Tam bych žádný úmysl nebo něco takového určitě neviděl, ale určitě to bylo velmi bolestivé. Hajblíku v třetí faul dnes. Dlouhý pokus Davida Pekárka. Chris Martin úplně sám u pardubické střídačky a trefuje pátou ústeckou trojku, první ve třetí čtvrtině a znovu zvýrazňuje náskok aktuálně na 8 bodů.
No, Ústečky jsou včas u našich střelců na perimetru, Jan Škerba musel volit nájezd. Přišla ztráta a tohle je ta rychlá přechodová fáze, o které jsme tak často mluvili. David Pekárek sám teď. Ale opět dokázal ustát tenhle souboj s Chrisem Martinem. Výborně teď na nohách ubránil a je vidět, že si musí jít odpočinout, protože vydal opravdu velké množství energie, několik útoků i obran po sobě. Zpět ve hře jsou Josef Potoček a Mateo Čolak. Na druhé straně Tony Hicks, který teď brání Dimarka Dickersona. Těžká střela Dimarka Dickersona, také to tak dopadlo. Ladislav Pecka byl u něj, styčil svou levici. No, zatím selekce střel u Dimarka Dickersona není až taková, jaká by měla být. Je tam vidět trochu možná přemíra snahy, až křeč. A jsou to opravdu všechno těžké střely z velmi vysokého výskoku, kdy čekal jsem, že Demarko bude hrát víc do koše, bude se víc prosazovat v nájezdu, aby si pak právě otevřel tu střelu. Teď byl Láďa Pecka na něj opravdu nachystán, takže Demarko neměl moc šancí. Dobrý nájezd teď do protipohybu bránícího hráče předvedl Johan Heiblík, byl faulován a půjde v cíle trestné hody. Mateo Čolak má třetí osobní chybu. Průběžný stav ve třetí čtvrtině 13-11, takže za 7 minut jsme Ústí přibrzdili na 11 bodech. Připomenu, v první čtvrtině 26, ve druhé 23, ale hosté si stále drží náskok mezi 8 a 10 body. Bejse se dnes nedaří úplně v tom útoku hrát lehce a proměňovat snadné koše. Znovu zmíním absenci Roberta Rikiče. Je to samozřejmě úplně jiná hra, když hraješ 25 minut s centrem, který má 2.19. Dimarko Dickerson skvěle na Jana Škerbu, ale okamžitě u něj byli tři bránící hráči. Skvěle Jan Škerba viděl pod košem, všiml si Matá Čolaka. Jan Čotar nevěřícně kroutil hlavou, jak se mohl Mateo Čolak ocitnout tak sám pod ústeckým košem. No, já si myslím, že hráči Ústí měli poměrně dobrou obranu a proto byli... Dimarko Dickerson! A teďka Dimarko Dickerson, ale opět strašně těžká střela z odskoku. Koty, přivíral jsem oči, když bral tuhle střelu. A to jsou střely, kdy, když to dáš, tak ti nikdo neřekne ani půl slova. Ale když nedáš dvě, tak už trenér bude velmi nespokojen, protože takovýto výběr střel, ostatní hráči vůbec nejsou připraveni na doskok a je to střela v páté vteřině útoku a na Bexe je vidět, že chce hrát organizovaně. Druhý faul Tonyho Hicksa. Dimarko Dickerson navíc proměnil i šestku, tak my si můžeme jen přát, aby to byl takový zlom ve výkonu Dimarka Dickersona v dnešním utkání. Přesně tak, jak to jde hráčům, jak to jde hráčům Sunety na druhé straně, tak Demarko se taky potřebuje chytit a mít lauf. Teď je škoda, Láďa Pecka není žádný super střelec ze střední a další vzdálenosti, je potřeba ho udržet. Dimarko Dickerson dává trojku. Tak navíc skvěle obral o míč Chrise Martina. Ale co je důležité, Demarko Dickerson pomohl, nevím, jestli to byl Pepino nebo Peca, kterému už Martin utíkal a Demarko se tam postavil. Jenom tím, že se tam postavil, Martin musel zastavit ten útok a musel se vrátit a Demarko toho využil svými dlouhými pažemi, vypíchl míč. Teď je atmosféra skutečně fantastická, diváci cítí to, co se děje. Dimarko Dickerson na jeho devátý bod během 45 sekund. 63-63, dostali jsme se velmi rychle z 12 bodové propasti. Ale teď Pepino, dobrá obrana. Dobrá obrana a nepřesný pokus Mejšího Dejlího. Momentum je teď jednoznačně na straně Bexy. A hlavně teď je potřeba další útok, klidu. Dimarko Dickerson, bráněn Tonym Hicksem.
Chtěl jsem říct, si tohle už je moc. A nebylo to tak připravené a hlavně když to dáš dvakrát, tak je to... Opět Pepino, skvělá obrana. Menší Daily na nic nečekal. Když jsem končil s aktivní kariérou, Josef Potoček byl ryzí střelec. Zdá se, že se změnil v ryzího obránce. Petr Šafarčík. Bohužel neuspěl a Tony Hicks doskočil. 40 sekund do konce třetí čtvrtiny. Tony Hicks najížděl přes Matea Čolaka a ten má čtvrtou osobní chybu. Ruku dal dolů, no. Snažil se mít ruce nahoře, ale vypadalo to, že tou levou rukou atakoval ruku Hicks'e. Teď by bylo dobré v útoku zapojit více hráčů, protože jak jsi řekl správně, momentum je na straně Bexy, ale nemělo by být pouze na straně Demarka Dickersona. Musí i ostatní hráči dostat míč, dostat ten pocit, že jsou ve hře, tak aby byli pořád připraveni. Úspěšná šestka Tonyho Hicks'e přerušila, nebo respektive snížila naši šňůru 11-2. Na koncovku třetí čtvrtiny přicházejí do hry těžší váhy Delvon Johnson a Kamil Švedlík. Oba týmy už mají více než 4 týmové chyby v této čtvrtině. DeMarco Dickerson famózně teď a ještě vytvořil pozici pro Josefa Potočka. Měli bychom pokračovat v útoku, ano, je to tak. Ale teď DeMarco, čekal jsem, že půjde sám na koš, ale velmi nesobecky, skvěle uvolnil Pepina. Škoda, nepřesné trojky. Dlouhý připravený útok by to chtělo zahrát, aby Slunetě zbylo co nejméně času na odpověď. A Spencer Švejcar se zvládl vrátit k DeMarcu Dickersonovi, který střílel metr a půl za trojkou, nedal, ale Jan Škerba rozkočil. Tak, to je série útočních doskoků a Josef Potoček uzavírá třetí čtvrtinu. A hlavně nedal už ústí, kdyby Peca dal ten koš, tak ještě ústí mělo nějaké 4 vteřiny být možná na těžkou střelu. Ale Šáf po Pecovi ohnal rukou do obličeje. No, vypadá to, že se nám tady rozehrává zajímavý souboj hned v prvním zápase. Třetí čtvrtinu jsme ovládli 26-15. Ale podívej se, i DeMarco Dickerson, který mi v obraně připadal velmi vlažný, nyní jezdí, nechal Spencera Švejcara u amerických hráčů. Je taková věc, opravdu ten matchup. Když řeknete Švejcar, to je jejich nejlepší hráč, ten nás ničí. A řeknete to americkému, obzvlášť mladému hráči, ten bude chtít ukázat, že ne, že já jsem tady ten, kdo někoho ničí. Josef Potošek se zasloužil o další míč, který budeme mít po neúspěšné střele DeMarca Dickersona. Teď ještě Kamil Švedlík přišel k DeMarcovi a myslím si, že mu říkal něco na způsob, tohle je opravdu už hodně. Je to tak, on je to stále mladý hráč relativně, ale musí pochopit, že jako jedinec to asi celé nevyhraje. Skvěle, teď podal míč Janu Škerbovi, kterého ale zastavil Spencer Švejcar. Jan Škerba šel s míčem dolů, Spencer Švejcar toho využil. Skutečně je vidět, tak jak zápas postupuje, že už začíná přituhovat. Oba týmy už se snaží nedovolit žádné snadné koše. Tony Hicks úplně volný u pardubické střídačky. Ústecká trojková bilance v tuto chvíli 5-19. Petr Šafarčík si došel pro trestné hody. Fauloval Delvon Johnson, je druhým hráčem Slunety se 3 fauly. Tím prvním byl Johan Hajblík. Byť už si teď mělo
lehkou, relativně lehkou střelu za tři body, tak je vidět ta zvýšená intenzita Bexy v obraně a Ústí se nedostává do těch situací tak lehce, jako se dostávalo v prvním poločase, takže myslím si, že Bexa to vzala za správný konec a je potřeba v tom pokračovat. V poločase Sluneta střílela s úspěšností 54%, proměnila 19 z 35 střel, ale za 11 minut druhé půle pouze 3 úspěšné střely z pole. V tuto chvíli 22-52. No, jsou to opravdu takové individuální akce. Chris Martin to zkouší také od pardubické střídačky a Petr Šafarčík si zavolal, že on bude tím hráčem, kdo stáhne míč. I Marko Dickerson bohužel neuspěl ani teď. To byl výborně, teď si Petr Hruša rozhodčí všiml dvojitého driblingu, no to bylo tak samozřejmé z ruky Hickse, že to málem prošlo, ale rozhodčí byl pozorný. Na slabé straně se dokázal uvolnit, tuším, že to byl Chris Martin, ale předtím přišel technický přestupek. Ztráta Slunety číslo 12, my v tuto chvíli jsme na 8 ztracených míčích. Teď si myslím, že trenér Repeša velmi dobře. Kamil Švrlík po skvělé akci Petra Šafarčíka. Jenom dokončím myšlenku, že velmi dobře stáhl Demarka Dickersona a dal tam Tomáše Vyhorala, který tu hru dokáže daleko lépe řídit a bude ten tým držet víc pod kontrolou. Petr Šafarčík fauloval. Vidíte zaplněné tribuny sportovní haly Dašická, krásný obrázek ve všech basketbalových halách v České republice. Když to takhle vypadá, je to nádhera. Johan Ajbík nahrazuje Devona Johnsona. Spencer Schweitzer, kterému se naše obrana skutečně hodně věnuje. Na druhé straně další relativně otevřená střela, nepadla, ale snadné body Ladislava Pecky. Teď to Sluneta hodně dobře rozhodila, rychle dvě přihrávky. Škoda, protože Kamil bránil ústeckého hráče a tam si ten doskok on musí pohlídat. Signál pro Dina Repešu, 7,25 minuty před koncem čtvrté čtvrtiny, aby svolal svůj tým k odechovému času. Sluneta do této chvíle zaznamenala dvojnásobný počet bodů z rychlých protiútoků, 16 oproti našim 8. Zatím kraluje do skoku 39-31, to je poměr do skoku ve prostřech ústeckého týmu, ale tuto chvíli vedeme o 2 body. A hlasatel, moderátor v hale právě oznámil návštěvu přes 1200 diváků. Skvělá kulisa a myslím si, že by to mohl být taky jeden z faktorů, který by mohl jednomu nebo druhému týmu pomoci v této sérii. A domácí palubovka, domácí fanoušci. Tomáš Vyhoral bráněn Johanem Hajblíkem. Jan Štěrba se ještě pere o míč. A nakonec budeme hrát my, ale na zakončení máme pouze jedinou sekundu. Je potřeba opravdu rychle jít s balonem na koš. Už se nám to jednou podařilo ve druhé čtvrtině.
Byli jsme v podobné situaci 1,9, kdy jsme dokázali skórovat, teď je to ještě 8 desetinek méně. Bude to Kamil Švrdlík. Krátký pokus a komu se píská faul. No, rozhodčí si přísným pohledem měří Spencera Švejcara, který se usmívá. Pojďme se podívat. Byl v souboji s Tomášem Vioralem. A Vio byl před ním asi ho. Petr Šafarčík si jde odpočinout. Na hřiště se vrací DeMarco Dickerson. Skvěle na Tomáše Vyhrala, který ale byl v pasti, byl pod třemi ústeckými obránci. David Pekárek si dává další trojku, odskakujeme na 71-66. Ani tohle hostům nepadlo a pro nás je pozitivní, že v těchto okamžicích sbíráme obranné rozkoky. Musím říct, že Ústí se úplně nedaří střelat z dlouhé vzdálenosti a ty pozice nejsou vůbec špatné, takže... Jan Škerba byl faulován, nebyl faulován. A... Ladislav Pecká se prosadil pod naším košem, další body z rychlého protiútoku. Ale na druhé straně Honza Štěrba musí do toho koše ještě důrazněji, prostě buď to musí být faul, a měl svého obránce rozhozeného, ale bylo to takové ne úplně tak, jak by to mělo být. Ho, David Pekárek je on fire! 16 bodů Davida Pekárka. Je jeden z našich dvouciferných, jeden z našich čtyř dvouciferných střelců v tuto chvíli tím nejlepším. Spencer Švejcar to bere na sebe na druhé straně a prosadil se velmi snadno až po to broučku. Měl podle mě Dio vypomoc, protože byl stejně v nevýhodné pozici vůči svému hráči. Jsme v poslední pěti minutovce, čtvrté čtvrtiny. Tohle je jasná nesportovní chyba. Já hlavně vůbec nerozumím tomu, proč rozhodčí neukážou rovnou v těchto chvílích. Tady není o čem. My se musíme nejprve poradit ve dvou či ve třech, potom budeme ještě všechno zkontrolovat instant replay systému. A ještě to není úmyslný faul písknuté. Bavím se o tom často s bývalými rozhodčími, kteří, já je nebudu jmenovat, abych jim neuškodil, ale oni samozřejmě velmi často říkají, ti rozhodčí, kteří dnes pískají, by tehdy ani snad nemohli pískat. Je, samozřejmě, vidíme to ve fotbale, v basketu, ten trend toho, té pomoci u videa je, bohužel, přenáší kus odpovědnost trošku někam jinam. Na druhou stranu je to trend, kterým jsme se rozhodli jít. V mnohých situacích to video pomůže, ale když porovnám faul Tomáše Vyhorala v první čtvrtině okamžitě, a tento faul... Okamžitě označený za nesportovní, respektive tak, po proskumu. Tak ta intenzita, ten projev, no. Ale tohle mělo být od začátku písknuté jako nesportovní faul a až potom... Naprosto přehledná situace. Tak, ruce kolem hráče. Mato Čolák se vrací do hry místo Jana Štěrby. Kamil Švrdlík už tedy připraven na čáře trestného hodu. Tony Hicks, Spencer Švejcar, Chris Martin, Delvon Johnson a spolu s nimi Johan Hajblík, to je ústecká pětice. U nás kromě Kamila Švrdlíka na hřišti Tomáš Vyhodal, i Marko Dickerson, David Pekárek a Mateo Čolak. První čtvrtfinále vrcholí 5 minut před koncem. Bexa vede o 5 bodů. Johan Hajblík stojí teď proti DeMarcovi Dickersonovi a poradil si, no.
Tohle taky nevypadalo jako faul. Nahoře bych řekl, že to bylo naprosto čisté, ale rozhodčí Blahout ukazuje asi nějaké chycení při... No, Johan Hedlík se drží za hlavu, respektive držel za hlavu. Teď bych asi být na straně Slunety taky cítil určitou křivdu, ale v kontextu celého utkání to není, je to jeden zatím takový písk neprospěch Slunety. Stejně jako Kamil Švrdlík, jde Marko Dickerson, proměnil jeden trestný hod. Tony Hicks organizuje další útok Slunety. Výborně, Kamil Švrdlík, ano. Získal míč, který směřoval na Delvona Johnsona. Prostor pro Tomáše Vyhrála, který mu nabídl Delvon Johnson. Tomáš Vyhrál toho dokázal využít a Jan Čotnár bere odechový čas. Je to výborné, že i jiní hráči než DeMarco Dickerson tuto chvíli berou zodpovědnost na sebe. Vio to hrál 10 let takhle, takže u něj mě to vůbec nepřekvapuje a je to jenom dobře. Skvěle vyřešená střela. Kamil pod košem na doskok, na menšího hráče. Řekl bych, že pro Via to není úplně jednoduché v tom, že on býval zvyklý mít takový počet střel, jaký má třeba dnes DeMarco Dickerson. Vio je ještě méně než na polovině. Ale je obdivuhodné, že i v téhle chvíli si dokáže udržet tu sebevědomí do těchto situací. Já myslím, že on je opravdu nesmírně zkušený a přece jenom s tím věkem už ta potřeba skórovat v každém útoku klesá a Vio naopak dnes velmi týmově ukazuje, kde, v čem může pomoct tomu týmu a nechce brát na sebe ty věci na sílu, takže myslím si, že skvělý výkon. 4 1/4 minuty před koncem čtvrté čtvrtiny. Jsme se najednou dostali do našeho nejvyššího vedení. Vedli jsme v první čtvrtině po 6 minutách o 7 bodů. V dalším průběhu utkání Sluneta o 12, ale 4 1/4 minuty před koncem jsme vpředu o 8 bodů. A trenér Šotnár poslal to nejlepší, co má základní pětici, jestli se nepletu. A určitě ví, že je potřeba teď začít a nenechat si Bexu ještě víc utéct. Sluneta samozřejmě cítí, že dneska by to šlo, jak se říká. Spencer Svejcar si buduje pozici, nakonec ještě předal míč Ladislavu Peckovi, který neuspěl a utekl mu míč s rukou za koncovou čáru. Ale zase, kdybys viděl, se soustředil na tu obranu, tak Bek se daleko rychleji zatáhla pod svůj vlastní koš a Ládě Pecka by to neměl vůbec jednoduché. Po první půli ztráty 6-6. Za 16 minut druhého poločasu má Sluneta opět ztrát více než Bexa. To je jeden z důvodů, proč v tuto chvíli vedeme o 8 bodů. I Marko Dickerson neuspěl. Šance pro Spencera Svejcera, který byl faulován, půjde střílet trestné hody. I Marko Dickerson fauloval po druhé. 4-4, taková je zatím bilance Spencera Svejcera. V této situaci. V dlouhodobé části sezóny 89%, to je při té četnosti trestných hodů vynikající číslo. Je to skvělý střelec. Mejší Daly nahrazuje, no, nespokojeného Delvona Johnsona. Vypadalo to, že se Johnsonovi nechce na střídačku. Tak každý hráč chce být na hřišti a jeho reakce. Ladislav Pecka fauloval DeMarca Dickersona. Druhý Peckův faul dnes. Ale protože Sluneta už má více než 4 týmové fauly ve čtvrté čtvrtině, následovat budou trestné hody. Je to také důležitý ukazatel, my jsme zatím na 2 v této části hry. A přitom obrana Bexy je
opravdu daleko intenzivnější než v první a druhé čtvrtině, takže z tohohle pohledu dva fauly je skoro bych řekl neodpovídající té intenzitě obrany. Jan Štěrba dá chvíli odpočinku Kamilovi Švrdlíkovi. Tak to bylo asi střídání pouze do obrany Daily. Johnson opět zpátky. Výborně David Pekárek teď málem získal míč. Devlon Johnson za obloukem, snažil se najít pod košem Švejcara. Hosté to ještě mohou stihnout. Chris Martin teď šel do dvou hráčů a faul se píská Janu Štěrbovi. Vypadá to tak. V té první fázi pravá ruka Jana Štěrby. Ano, bylo to správně zapískané. Zápas číslo 1, čtvrtého týmu s pátým po dlouhodobé části vstupuje do své poslední 3 minutovky. DeMarco Dickerson byl teď jednoznačně faulován Chrisem Martinem. Chris Martin neudržel svůj pohyb a udělal takový, podle mě, možná se mu trošku smekla noha, nebo... Ale ví o tom, souhlasil ne, s tímhle rozhodnutím, to bylo vidět. Šel do střelecké pozice Dickersona. Ano, rozhodčí se jdou podívat, jestli DeMarco Dickerson střílel za obloukem, anebo už byl v dvojkovišti. Opět vítaný prostor pro poradu obou týmů. Zatímco Jan Čotnar si svolal svou pětici ke střídačce, tak ta pardubická si vystačí sama v tuto chvíli. A i to je známka toho, že hráči jsou víc v pohodě, že se dokáží domluvit sami, nepotřebují impuls z lavičky. Rozhodčí ukazují za 3 body tedy možnost 3 trestný hodů pro DeMarca Dickersona. Důležitý moment, 2 minuty a 50 sekund před koncem čtvrté čtvrtiny. Už jsem to zmiňoval, Sluneta proměňuje trestné hody s 80% úspěšností. Střílela jich o 8 více v tuto chvíli, takže je potřeba, abychom to korigovali. A DeMarcovi Dickersonovi se to do této chvíle daří. No, kdo by to byl řekl po první půli, že DeMarco Dickerson bude po 37 minutách na 19 bodech, koty. Ale to je přesně ono, to je prostě, hráči se dostanou do skvělé pohody a pak předvádějí věci, které opravdu oni umí, ale je potřeba je do té pohody dostat. Spencer Švejcar minul svou oblíbenou třetí trojku dnes. Ano. A třetí trojku v řadě, podle mě dvě z toho byly velmi, velmi jednoduché pro něj. Krátký pokus Tomáše Vyhrala. No, Tony Hicks teď zastaven Davidem Pekárkem. Tony Hicks už se chystal atakovat koš přes Jana Štěrbu. Právě tohle je naše čtvrtá týmová chyba ve čtvrté čtvrtině. Ale teď víceméně si myslím, že zase Hicks by šel sám do koše, nebo sám, šel by do Jana Štěrby jeden na jednoho do koše. Další ze soubojů, celé řady soubojů
Pentra Svejcera, Davida Pekárka. Otevřená trojka pro Ladislava Pecku, který minul, a tohle jsou důležité momenty, důležité doskoky. Tak a jestli někdo z týmu Ústí by měl střílet otevřenou trojku, tak z mého pohledu Láďa Pecka, který není špatným střelcem, ale Ústí má na perimetru určitě lepší. Další mismatch pro Tomáše Vyhorala. Velmi ladně si Vyhorala teď poradil s tímhle mismatchem a minutu 40 poprvé vedeme dvouciferným rozdílem. Změnit to chce a může Spencer Svejcar, ale nedaří se. Ady Marko Dickerson právě před Svejcarem pohlídal obraný doskok a tohle už pro Dexu vypadá velice nadějně. Zápas číslo 1, dovoluji si říci, je pro domácí tým možná tím nejsložitějším. S ohledem na to, že potřebuje využít výhodu domácího prostředí. Ale tady ta střela nevadí, byl to útok na 21 vteřin. Ano, dlouhé držení míče. Hosté už to zkouší velmi rychle, ale Hicks se netrefil a do poslední minuty jdeme tedy s náskokem 11 bodů. Já bych ale nabádal hráče Pardubic, aby se neuchlácholili, pokud ten výsledek dovedou do zdárného konce tenhle zápas, což se zdá pravděpodobné. Ano, už tomu odpovídá i to střídání, Nábile, Karlovský, Maděra jdou do hry. Ale je potřeba opravdu mít na paměti to, že Ústí nedalo spoustu otevřených trojek ve druhé polovině zápasu a je to v současné chvíli o nějakých 11 bodů. To znamená 3 trojky a jsi na rozdílu 1 bodu, což určitě v silách hostujícího týmu bylo. Ani jeden trestný hod neproměnil DeMarco Dickerson. Chris Martin si bere trojku přes Tomáše Vyhorala, ale ani on netrefil a David Pekárek zřejmě definitivně tímhle doskokem, jsem chtěl říct, si potvrzuje naši výhru, ale ještě tam přišla ztráta a další trojka, kterou tentokrát Chris Martin trefil, a ještě přece jen malá zápletka, půl minutky před koncem, útky snižuje. David Pekárek trošku podcenil tu rozehrávku na DeMarca Dickersona a tím přišla ztráta trojka ze strany Martina. Petr Šafarčík, zkušenost ve hře, samozřejmě vytažená ústecká obrana. Půl minuty, 31 sekund, je to ještě dostatek času v basketbale, rozdíl jednociferný. Určitě přijde snaha získat míč, když to nevyjde, tak rychlý faul. Ale dobře, si posouváme míč a ten faul v podstatě ani nepřichází. Takže v tuto chvíli už to Koty vypadá jasně. První čtvrtfinálový bod získá Bexa. A chci říkat, že 8 bodů je něco, co se dá snadno dohnat, nicméně hráči Ústí to ani neskusili faulem nebo něčím. Petr Šafarčík uzavřel zápas, alespoň tedy za Bexu, a Chris Martin už to vzdal. 87-77 vítězí Bexa nad Ústeckou Slunetou ve čtvrtfinále číslo 1. A Koty, dovolím si říct, také je to klíše, ale viděli jsme zápas dvou poločasů. Zhruba od 5. a 6. minuty do konce první půle měla jasně navrch Sluneta. Ve 23. minutě vedla o 12 bodů, 53-41, ale